Ahoj nerdi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny. A dneska se koukneme na dva evropské kousky od nakladatelství Josef Vybíral. Shodou náhod jsou oba od Jeana Dufoa a oba jsou historický příběhy, byť jeden z prvky fantasy. Konkrétně jde o Wurénu, velmi slavný evropský komiks z konce 90. let, který vlastně stále do dnešních dnů vychází, který vypráví o vládě císaře Nerona a potom severský hrdinský epos ságu Valty. Začnu Murénou, která mě sedla o něco více, tak je prostředí starověkýho Říma je v komiksu docela neokoukaný, když teda pominu Asterixe, ale ta je něco trochu jinýho. Odehrává se nám to za vlády císaře Klauda, nebo aspoň začátek příběhu, který to táhne s velmi krásnou, ale zároveň velmi mocichtivou Agrippinou, která mu totálně zblbla hlavu, takže i když má císař vlastní děti, tak uznal, že pokud se s ním něco stane, tak novým císařem bude Agrippin syn Neron. A teďka ale jako Claudiovi to začíná vrtat v hlavě a říkat si, hele, počkat, já mám vlastně vlastního jako kluka, ke kterému jsem se možná nechoval úplně hezky. A jestli ta ženská mě jako nekuje nějaký pikle a jestli se mě nesnaží jako dostat od valu. Začne konat, jakmile se to dozví Agrippina, začne konat ona, protože má omezený čas, než císař napíše nějakou závěť nebo než ji nějakým jako tahem vyšachuje ze hry. No a to je vlastně jádro celý Murény. Všechny čtyři alba se nesou v duchu boje o moc, politikaření, likvidace oponentů a zároveň hledání spojenců, testování věrnosti. Jelikož je to starověký Řím a císař může prakticky všechno, tak se tu dějí místy opravdu ošklivé věci, místy se to zvrhává v sexuální orgie. A pokud bych to měl k něčemu přirovnat, tak ke komiksu Borgia Aleandra Chodorovského. S tím rozdílem, že není to tak zvrhlý, je to mnohem víc příběhový a za co má u mě Jean Defoe jako velmi plusové body, že se to snaží být velmi historicky přesný. Jo, že opravdu vychází z těch událostí tak, jak se staly, což mu místy podráží nohy, že když se tam objeví nějaký zajímavý oponent, který by v klasickém komiksu škodil několik alb, tak tady se třeba sledujeme, jak si připravuje půdu, chystá se na svůj misterný tah a pak najednou mizí ze scény, protože ho císař odklíbí. Tak to je taková jako nejiná nevýhoda toho historického přístupu, ale jinak je to super. Na začátku každé kapitoly máte i vysvětlivky a dodatky, kde si můžete přečíst třeba, kde se autoři mírně od něčeho odklonili nebo z jakých pramenů čerpali, což je super. Co bych tady vytknul, nechápu, proč jsou tyhle ty jako doplňkové informace před tím komiksovým albem, protože vám občas můžou spoilovat. A bylo by lepší je mít až na konci. Právě protože má u historických postav autor svázaný ruce s tím, jak to s nima dopadne, tak vymýšlí i vlastní. Máme tady propuštěného gladiátora, který naváže nějaké vztahy s někým z té císařské rodiny. A máme tady titulního Murénu, což je vlastně Neronův přítel, který se jako nevědomky zamotá naplno do těchto mocenských intrik a vlastně neví, na které straně by měl stát a komu má být vůbec věrný a komu může jako věřit. Tady je zatím takový jako velmi naivní mladík, se kterým všichni si hrajou a vodí ho za nos. Věřím, že v dalších dílech jako se bude postupně politický růst a ukáže jim to. Jmenuje se to Cyklus matky, protože jádrem celého toho prvního cyklu je postava Agrippiny, Neronovy matky, což je vyloženě mocichtivá mrcha, která se snaží odklidit nejdřív všechny oponenty, aby se dostala na trůn, aby tam dostala svého synka. A zároveň se i vůbec nelíbí, když synkovi začnou růst růžky a chce vládnout on. Proč ne? On by si měl jako někde pařit, někde číst, případně sexovat, ale moc chce maminka pro sebe. Takže ti dva do sebe neustále naráží a fakt je to výborný. Je to sexy, je to zvrhlý, je to napínavý, je tam spousta politikaření a strašně jsem si to užíval. Z začátku mi tak jako půlku prvního alba trvalo, než jsem se zorientoval v těch postavách, kdo je kdo, jaký mají mezi sebou vztahy, kdo je s kým příbuznej, protože jich je tam docela dost, ale jakmile vám to sedne, tak si to skvěle užijete. Kreslí to Filip Delaby, která je jako v pohodě. Přece jsem viděl, že už je ta kresba trošku starší, ta Morena vyšla někdy koncem 90. let a nemá tak jako úplně jako precizní postavy jako v jiných evropských komiksech, je to hodně laděný do jako těch hnědé, do těch jako starověkých barev. Musím říct, že už jsme teda zmlsaní tou Evropou, že tady vychází jako hodně
jak vychází v tom velkém formátu, tak už jsme zvyklí se kochat těma kreslířema a Della by mě teda úplně nějak jako nezaujal, nebo přišel mi prostě jako v pohodě. Přejdu na ságu Valpy, které klidně můžeme říkat historický severský fantasy a mně k tomu víc sedí jako hrdinský epos, velké vyprávění o lásce, o touze po spravedlnosti, o pomstě, kdy hrdina putuje, překonává překážky, aby se dostal ke své vyvolené. Máme tu, nebo odehrává se nám to na ostrově, kde vládne 10 vikingských kmenů, nebo nevládne, prostě je tam 10 kmenů, který se jednou za čas schází na kmenový radě, na Altingu a řeší tam problémy jakoby demokratickým hlasováním, prostě takový zárodek parlamentu. No a hlavním hrdinou je tady Valgar, neohrožený válečník, který pochází z ctihodné matky, ale neví se, kdo byl jeho tatík. A Valgar se zamiluje do dcery jednoho náčelníka z těch 10 kmenů. Ona se zamiluje do něj, zmizí spolu, mají spolu dítě a ve chvíli, kdy ta holčina porodí, tak se tam objeví rozezlený tatík, protože si pro svou dceru přál jako mnohem lepšího a lukrativnějšího nápadníka. Vykosí tam tu vesnici, pokusí se zabít Valgara, tomu se povede utéct, dceru s dětskem zbalí a kam si zmizí. No a Valgar samozřejmě chce svoji lásku zpátky a je ochoten pro to udělat úplně všechno. A jelikož jako nemůže jít a vykydlit 100 válečníků mocného náčelníka, tak potřebuje najít spojence. No a tak putuje krajinou, míří do nejbližší vesnice, kde bych chtěl jako uzavřít nějakou alianci, bojuje proti příšerám. Bohužel musím říct, že když má saga Valty jako objektivně všechno, co by měl dobrý příběh mít, jako spoustu zvratů, má dobrý tempo, jsou tam zajímavý příšery a zajímavý záporáci, jsou tam jako různé magické artefakty, které třeba hrdinovi občas pomůžou nebo stojí proti němu, tak jsem se do toho úplně nedokázal jako začíst a nedokázal jsem tomu Valgarovi úplně fandit. Já asi největší problém mám s tou hlavní postavou, který on je opravdu strašně archetypální. Jeho jediná charakterová vlastnost je v tom, že je statečný a nehrožený, že když je nějaký problém, tak on se tam okamžitě vrhne se svým oštěpem. Kolikrát ani nedomýšlí důsledky toho, co udělá. Ale protože má kouzelný oštěp, kouzelný kopí, ať jsem přesnější, tak se ze všeho vlastně dostane. Jo, tohle kouzelný kopí a zásahy tajemného stizince v rudém plášti jsou takový jako deus ex machina, který tam bohužel Jean Defoe dává docela často. Jako mají v tom příběhu svoje opodstatnění, víte, proč se to děje, ale pak úplně nemáte jako důvod tomu hrdinovi držet palce a strachovat se o jeho život, protože víte, že se ze všeho úplně dostane. Druhá věc, která mi trošku bránila v tom, abych se do příběhu začetl, aby mě to úplně pohltilo, je epizodičnost. Kdy sice je na konci nějaká ta milá a je tam ten hlavní motiv, že sbíráme spojence a jdeme na Alting, ale je to celý složený vlastně z takových jako krátkých dobrodružných úseků, kdy krále přepadne hadí žena a řeší se to tam. Potom, nevím, rival útočí na vesnici a má armádu takových masožravců. Potom jdeme k temnému mágovi a pokusíme se od něj něco získat. Prosím vám, aby bylo jasno, abyste mě chápali správně, tohle scénáři vůbec nevyčítám. Epizodičnost je pro hrdinský epos naprosto jako typická. Vzpomeňte třeba na Odysea, který když jede domů, tak se zastaví na desítkách ostrůvků, na každém prožije nějaké dobrodružství. Tady je Kyklop, tady je Čarodějka, tam je Skylla a Charybda. Tak stejně tak ten Valgar překonává jednu překážku za druhou a spěje k tomu svému cíli. Jo, je to v pohodě, jenom říkám, že tady ta roztříštěnost mě trošku bránila v tom, abych se mohl do toho příběhu a do těch postav plně ponořit. Jo, jako je to kvalitní scénář, prostě komiks objektivně funguje, mě úplně ale vtáhnout nedokázal. Kresba Mohamada Omriho je úplně v pohodě, řadil bych je do takového toho dobrýho, evropského, poctivého, hezkého mainstreamu, je tak na podobné úrovni, jako byla v Mistrovi meče nebo v Asgardovi. Má takový trošku ten retro dojem, který sedí k těm historickým příběhům a naprosto exceluje pak v třetím albu, kdy se zlepšil v kreslení postav. Kde má jako jasnější inking, má je propracovanější, má tam možná i jasnější barvy, kde v těch prvních ty postavy často tak jako trošku splývaly v pozadím. Tady už vlastně vystupují z těch panelů a je to paráda.
Takže to byly dva komiksy od Josefa Vymírala. Murénu rozhodně doporučuji, pokud máte rádi politikaření a zákulisní jednání. Ságu Valty zase, pokud máte rádi hrdinský eposy, prostě putování hrdiny za svou milou, kdy cesta je plná překážek a jsou tam zrádné ženy a mágové a tak. To jsem vlastně ještě neřekl. Nastínil jsem, že by Sága Valty mohla být fantasy. Jako ano, jsou tu magické artefakty, jsou tu občas nějaké jako příšery, ale je to v menší míře. Jako nečekejte žádný výrazný pracování se severskou mytologií, prostě je to mnohem víc příběh o obyčejných lidech a o jejich dobrodružství, než o tom, že by se tady mydl, já nevím, Thor a Odin. Jo, to je na doplnění. Tak, to už je pro dnešek opravdu všechno. Díky, že jste koukali, a komiksu zdar.